Letošní sezóna seriálu Liquimoli Berg Cup je u svého definitivního konce. Pomyslnou tečkou za tímto ročníkem bylo slavnostní vyhlášení výsledků, které se konalo o prvním prosincovém víkendu v hotelu Maximus Resort na Brněnské přehradě. Sešla se zde celá špička seriálu, aby si jezdci převzali ceny za své vynikající výkony během celé sezóny. A jaká vlastně byla? Pro mnohé úspěšná, pro některé náročná a pro některé bohužel smolná. Za své mluví také výsledková listina. Podívejme se do skupiny historických vozů. Třetí místo si z letošní sezóny odvezl za své neuvěřitelné výkony Petr Němec, závodící s velmi rychlou Ladou 2105 VFTS. Druhý skončil Libor Jelínek, který už několikátou sezónu vodí po našich kopcích historický exponát v podobě BMW 3,5 CSL. Jehož zvuková kulisa je opravdu impozantní. A kdo byl tím absolutně nejrychlejším? S plným počtem bodů zvítězil Miloš Zmeškal s Raltem RT32. Miloši, jaký je pocit z takového fantastického úspěchu? Myslel jsem, že to bylo jednoduše, ale zas tak jednoduché to nebylo, protože jsme měli dvě technické závady, teda naprosto identické. Klukům to jelo taky hodně fest, ale tak podařilo se to, snažili jsme se a dotáhli jsme to do úspěšného konce. Tak pro vás je ten pocit jistě známý, vy už máte těch vítězství za sebou nespočetně. No, vyhrál jsem několikrát absolutně ten KV Berg Trophy a i v mistrovství republiky byly v podstatě dobré úspěchy. V sezóně 2008 byl vícemistr Evropy ve dvoulitrové třídě. Myslím si, že asi jsme toho už v tom motoristickém sportu dokázali celkem dost. A když byste zhrnul celou uplynulou sezónu z vašeho pohledu, jak probíhala? Když to vezmu z organizačního hlediska, bych řekl naprosto v pořádku, nebyla nikde vůbec žádná chyba. Co se týče výkonu jezdců, velmi dobré, zejména ta špička teda, ta utíká teda hodně moc. Myslím si, že to je naprosto srovnatelné s mistrovstvím Evropy, tady tyto závody. Co se týče historiku, taky velmi dobré, jsou tam velmi dobří jezdci, jako Petr Němec a tak dále, jako opravdu dobré. A jak dopadly souboje mezi soudobými automobily? Podívejme se na absolutní špičku letošního ročníku. Bronzovou příčku si odnáší Jakub Trnka s normou M20F. Jeho vyrovnané výkony přinesly opravdu velký úspěch. Nebo, Kubo, byly snad vyšší cíle? Určitě jsme vyšší cíle neměli, my jsme naprosto spokojení se třetím místem. Auto fungovalo na výbornou, celý tým fungoval na výbornou, organizace závodu probíhala jako... Nemám co dodat, prostě to probíhalo všechno naprosto v pořádku. Je tam problém se spojkou, to trvá nadále. Po rozebrání vlastně teďka auta jsme zjistili, že tu spojku hobluje furt, zatím nevíme nějak z jakých prvních důvodů. Budeme se to snažit vyřešit prostě do další sezony, jako uvidíme. Máme nový srdíčko pro normu, takže uvidíme jak dál. Samozřejmě upravuje se celý auto, je teďka rozebraný do šroubu. Uvidíme, co se nám z toho dokáže vytáhnout. Druhé místo obsadil v sezóně 2012 Marek Rybníček s Mitsubishi Eclipse Evo 650, který se stal také nejúspěšnějším jezdcem s plechovým autem. Dokázal porazit nemalé množství soupeřů, včetně formulových vozů. Jak tedy vypadala uplynulá sezóna očima letošního vícemistra? Tak z mého pohledu sezona byla velice úspěšná, co se týče jakoby závodění. Dosáhl jsem asi toho maxima, co se dalo, vzhledem k technice a k situaci, která byla, takže já jsem velice spokojený a musím říct, že to byla jedna z mých, bych řekl, velice dobrých vydařených sezon. Právě s technikou si několikrát bojoval. Není to tím, že výkon tvého vozu už je příliš extrémní? No, tak 650 koní je docela hodně, samozřejmě na dvoulitrový motor nebo 2,3, takže samozřejmě tam to riziko těch nějakých defektů hrozí víc, ale zase jsme nazbírali několik poznatků, které můžeme zúročit v příští sezóně, takže si myslím, že by zase jsme mohli nějaké poruchy eliminovat a bude to zase o něco lepší. Říkal jsi, že pojedeš nějaké jiné seriály, kterým směrem by ses ubíral? No tak jelikož v příštím roce plánujeme asi 5 závodů Liquimoli Berg Cupu, zároveň vlastně s republikou, s mezinárodním mistrovstvím republiky, tak bych chtěl absolvovat celý seriál mezinárodního mistrovství republiky a chtěl bych absolvovat 4 nebo 5 závodů mistrovství Evropy.
Absolutním vítězem seriálu Liquimoly Berg Cup 2012 není nikdo jiný než suverénní David Komárek s 3-litrovou normou M20F. David vyhrál téměř každý závod, kterého se zúčastnil, a jeho časy byly mnohdy dechberoucí. Nás ale zajímalo, jestli měl v letošní sezóně i nějaké potíže, nebo jestli bylo všechno tak, jak si David představoval. Z týmového hlediska fantastická, vyhráli jsme téměř všechno a určitě byla jedna z nejúspěšnějších za celou dobu závodění, co jezdíme. Všechno fungovalo tak, jak mělo, auto 100% úspěšnost, takže po technické stránce určitě ne. Byly nějaké drobnosti, když jsme nedojeli vinou nějakých organizačních zmatků, ale nebylo to nic, co by nás jakkoliv ohrozilo v boji o titul. Pro mě je závodění hobby a na druhou stranu je mým biznisem servisování asi 10 závodních aut, který v tom seriálu Liquimoly Berg Cup startují. Takže pro mě priorita samozřejmě se starat o ty auta, které tam jedou. A mistrovství Evropy pro mě není vůbec zajímavý. Tímto je letošní sezóna Liquimoly Berg Cup u svého definitivního konce. Závody jsou odjety, ceny těm nejlepším předány a stroje se ukládají k zimnímu spánku. U většiny to však jistě nebude nadlouho, protože přípravy na příští sezónu začnou co nevidět. I vám divákům přejeme příjemné prožití zimní přestávky a těšíme se opět na viděnou u sledování LMBC magazínu v roce 2013.